Levné mleté. Jak vidíte, používám misku na šťávu. Koláče za výhodnou cenu. Je tam 10% jablek. 10%? Levné polévky. Je dost vodnatá. Jak se recese projevuje čím dál silněji, zaměřují se supermarkety na spotřebitele v tíživé situaci s levnými potravinami vlastních značek. A kolik vepřového skutečně je ve vepřové klobáse? Kolik hovězího obsahují levné masové koláče s hovězím? A když už supermarkety odolávají dopadu recese a stále dobře vydělávají, neměli by se pokusit zvýšit kvalitu levných potravin při zachování jejich nízké ceny? To by měli. Spektrum uvádí zpráva o skutečné ceně laciných potravin. Británie je přímo uprostřed recese. V Leedsu je 23 000 lidí bez práce a rodiny začínají propad pociťovat. Johnsonovi z Wortley jsou typickým příkladem. Otec Richard během pouhých 3 měsíců přešel od řízení vlastní podlahářské firmy na pokládání koberců. Vyhlídky jsou opravdu mizerné, protože na konci tunelu nevidíme ani trošku světla. Když stavební firmy nestaví nové domy, nemáme my podlaháři kde pokládat podlahy. Jeho žena Jane si musela sehnat práci na částečný úvazek u Marks & Spencer, aby měli na živobytí. Krize se nevyhnula ani jejich přátelům Fergusonovým. Alison je hypoteční makléřka a Dominik pracuje ve stavebnictví. Oba tyto sektory tvrdě zasáhla recese v západním Yorkshireu. Rozhodně došlo k masivnímu propadu. Nabídka je dvojnásobná, pořád ještě je nějaká práce, ale je kolem toho daleko větší soupeření. Během recese všichni mnohem víc přemýšlíme o tom, za co utrácíme. Když je peněz nedostatek, hlídání rozpočtu je klíčové a tak nikoho nepřekvapí, že se nakupující přeorientovali na levnější značky supermarketů. Prodej výhodných řad výrobků vylétl o 42%, samozřejmě s pomocí nebývalé propagace těchto potravin supermarkety. Společnosti Sainsbury's, Morrison a Tesco spustili reklamní kampaně propagující jejich vlastní značky. Kladou větší důraz na cenu, jejich marketing se silně přeorientoval na nižší část jejich sortimentu a Tesco dokonce uvedlo na trh novou řadu ultralaciných produktů. Úplně nové značky od hovězích hamburgerů až po čistící přípravky. Do téhle války levných značek se zapojili všichni masoví maloobchodníci a právě jejich výhodné řady konkurují laceným potravinám z prodejen zlevněných produktů Aldi a Lidl. Tento týden vám Morrisons přináší další slevy. 50 pencí za balíček žampionů. 4 hlavní supermarkety v Anglii jsou v současnosti Tesco, Asda, Morrisons a Sainsbury's. Jejich podíl na trhu potravin je odhadován zhruba na 75%. V současnosti Tesco vydělalo 1,8 miliardy, Morrisons a Asda okolo půl miliardy a Sainsbury's něco málo přes čtvrt miliardy liber. Je to ziskový biznis, který v posledních letech vykazuje rychlý růst. Já jsem kritik restaurací a potravin, takže jsem pochopitelně posedlý chutí jídla, ale velmi mi záleží i na kvalitě. Rád bych zjistil, jak dobré jsou levnější potraviny, které supermarkety propagují, co obsahují a jak chutnají. A hlavně, zda je možné je vylepšit za použití lepších ingrediencí a za jakou cenu. Fergusonovi z Leedsu by rádi měli svoje finance pod kontrolou. Rádi by snížili rozpočet na potraviny o 1/3 ze 130 liber na 95 za týden a proto je tým našeho pořadu postavil před úkol. Požádali jsme je, aby 4 týdny jedli jenom levné značky. Budou zachovávat svůj běžný rozvrh stravování a poskytnou nám tak zpětnou vazbu, jak jim levné potraviny chutnají. První týden Tesco je první supermarket, kam se při plnění úkolu vypravili pro levné potraviny. Myslím, že jsem to docela zvládnul. Souhlasím, kolik si tam utratil? 62 liber. Za tohle všechno? Tesco je 3. největším maloobchodníkem na světě a za posledních 20 let se společnosti, přihlédneme-li k inflaci, podařilo 9krát zvýšit zisk. Loni britští spotřebitelé v jejich obchodech utratili 35 miliard liber. Společnost Tesco nedávno rozšířila svou známou skupinu levných značek. Tesco Value je nová série speciálně pojmenovaných produktů.
Tyhle nové řady do Teska přilákají každý týden dalších 300 000 zákazníků. Posadím se s Fergusonovými k jejich první večeři v jejich 4týdenní zkoušce. Tohle všechno chceš sníst? Opravdu? Kam to všechno dáváš? Dneska maminka Alison připravila z ingrediencí z Teska večeři. Chutná ti to? Jo, To je fajn. Kritikem může být každý. Celý měsíc budete jíst tohle. Teď to ještě jde, ne? Je to... Jo, jde to. Alison, vy máte na tváři výraz, který říká, nevěřím tomu, podle vás to bylo hodně tučné. Ano, v porovnání s tím, jak to dělám normálně. Finley, co tomu říkáš? nevidím rozdíl. Abychom se o levných značkách potravin dozvěděli více, nechala naše redakce zanalyzovat obsah některých výrobků ze 7 supermarketů. Aldi, Asda, Iceland, Lidl, Morrison, Sainsbury's a Tesco. Naše první zkušební várka se skládala z oblíbeného hlavního jídla, masového koláče, přičemž budeme porovnávat levné koláče s drahými verzemi ze stejného obchodu. Když nebyly v nabídce koláče s hovězím, porovnávali jsme koláče s kuřecím masem. U všech jsme zjišťovali obsah vitamínu B12. Vitamín B12 má v těle mnoho funkcí, ale podle mě jsou 2 z nich nejdůležitější. Za prvé je potřebný pro fungování nervové soustavy a míchy a za druhé je důležitý pro krvetvorbu. Ve všech případech, kde bylo možné provést srovnání, obsahoval levnější produkt méně vitamínu B12 než dražší varianta. Výběrový koláč Asda obsahoval 0,65 mikrogramů vitamínu B12 na 100 gramů, levnější varianta jen 0,47. Dražší koláč Morrison měl obsah 0,8, levnější koláč 0,54. Výběrový koláč se stejkem z Teska obsahoval 0,7 mikrogramů vitamínu B12, levnější jen 0,54. Dražší koláč s kuřecím ze Sainsbury obsahoval 0,41 mikrogramů, levnější jen 0,34. Výběrový koláč Iceland obsahoval 0,41 mikrogramů, levnější 0,39. Aldi a Lidl nabízejí jen jeden výrobek, proto jsme nemohli provést srovnání. Zjistili jsme určité odchylky v obsahu proteinů, které jsou způsobeny rozdílným množstvím masa ve výrobcích a také jsme zjistili rozdíly v obsahu mikronutrientů spojených s proteiny, takže například obsah vitamínu B12 byl nižší u výrobků s nižším obsahem masa. Aldi, Iceland a Tesco našemu štábu sdělili, že proměnlivý obsah vitamínu B12 je způsoben různými velikostmi porovnávaných koláčů. Všichni zdůraznili, že obsah hovězího a kuřecího masa odpovídá předpisům a je jasně uveden na obalech. Potravinářský technolog David Harrison ví o masových koláčích všechno. Celou kariéru vytvářel recepty a počítal náklady na ingredience pro několik supermarketů. Požádali jsme Davida o názor na řadu levných koláčů ze supermarketů. Zjistili jsme, že průměrný obsah masa byl 18% a že potraviny obsahují přidanou pojivovou tkáň, která nepatří k uváděnému obsahu masa, ale je to plnidlo. Společnosti Aldi, Tesco, Asda, Lidl a Morrison sdělili našemu štábu, že hovězí pojivová tkáň nebyla do jejich výrobku přidána a byla přítomná jen tehdy, pokud byla přirozeně obsažena v použitém mase. Společnost Iceland nám sdělila, že jejich koláče neobsahují nadbytečnou pojivovou tkáň. Od společnosti Sainsbury's jsme zkoumali jen koláče s kuřecím masem. Co to vlastně je hovězí pojivová tkáň, jsem přijel zjistit na londýnský Borough Market. Andrew, vidíme tu velké kusy masa, ale já bych rád věděl, co je to hovězí pojivová tkáň. Jde vlastně o kolagen, který najdeme mezi jednotlivými svaly a který vlastně drží tělo pohromadě. Takže bez hovězí pojivové tkáně by se kráva rozpadla? No jasně, přesně tak. Takhle pěkně ze strany. Jenže já jsem si usmyslel, že se pokusím připravit svoji vlastní verzi levného koláče s hovězím a zjevně na to potřebuju nějakou hovězí pojivovou tkáň. Nemohl bys mi nějakou obstarat? Snadno, to je gratis. Náš odvoz jednoho vozíku normálně stojí 25 liber. Tak já si prozatím vezmu tenhle kousek zdarma, díky. Zajímalo by mě, jestli lze vylepšit kvalitu koláče s hovězím tím, že do něj přidám libové maso za minimální cenu a jestli v levném koláči musí být vždy míň těch dobrých věcí. Zadali jsme Davidu Harrisonovi úkol. Jelikož je odborníkem na ingredience masových výrobků, dokázal by vylepšit masový koláč s vynaložením minimálních nákladů? Vy jste nám vylepšil masový koláč, jak?
Šlo o docela jednoduchý úkol, zvýšil jsem obsah masa v koláči a odebral jsem přidanou pojivovou tkáň. To je všechno. Takže z 18% masa jsme se dostali na... 25. Proč ne ještě větší obsah masa? Proč ne 80%? No, neexistuje žádné omezení, ale my jsme neusilovali o nejlepší koláč na světě, ale o podstatné, ale zároveň přiměřené vylepšení. Když tedy zvýšíme obsah masa na 25%, co nás to bude stát? Zvýší se tím náklady na tenhle koláč asi o 1 penci. Myslíte si, že tahle nová vylepšená verze bude chutnat líp než ten původní koláč? To doufám. Bude tedy spotřebitelům chutnat moje vylepšená verze? Tohle byste ještě nerozžvíkal. Takže to musíme dát do ještě jemnějšího mlýnku? Ano, s ještě menším nožem. Připravujeme 2 šarže koláčů. Laciný masový koláč s ingrediencemi, jako je pojivová tkáň, kterou byste našli v produktech ze supermarketů. No jen se podívejte. A vylepšený koláč J. Rainera s větším obsahem masa a menším obsahem tuku a soli. Koláče jsou hotové, je na čase je otestovat. Tohle je můj trhovecký stánek. Hezké, že? Přijeli jsme na Deptfordský trh, abychom zjistili, jestli se nám podaří střelit pár koláčů. Máme náš levný koláč a taky náš vylepšený koláč a uvidíme, který bude lidem lépe chutnat. Dáme se do toho. Koláče zdarma, pojďte na ochutnávku koláčů. Vyzkoušíte naše koláče? 2 druhy koláčů, neřeknu vám, který je který. Tenhle je lepší. Opravdu? Tenhle má lepší chuť. Myslíte? Tenhle má lepší chuť, zatím to není žádný závod, moje vylepšené koláče neomylně získávají hlasy veřejnosti. O 100% chutnější. O 100%? Přesně tak. Moje vylepšená verze slaví úspěchy a tak se musím ptát, když lidé dávají přednost vylepšenému masovému koláči, na který stojí suroviny jen o penny víc, co by mohly udělat supermarkety. Kdybyste šla do supermarketu a mohla jste tenhle koláč koupit za cenu jen o pár pencí vyšší, dala byste těch pár pencí, kdybyste chtěla masový koláč? Kdybych věděla, že je tak dobrý, tak určitě. Řekl byste, že by supermarkety měly být ochotné obětovat malou část marže a prodávat tuhle vylepšenou verzi koláče za stejnou cenu, za jakou prodávají svoje výhodné koláče? Určitě, ale jestli to udělají nebo ne, to je jiná otázka. Určitě. Jste si tím jistá? Ano, podle mě vydělávají supermarkety moc peněz, nebo ne? No paráda, dáte si ještě? Ne, děkuji. To byl jednoznačný souhlas a jak by ne, podle mě po supermarketech nechceme zas tak moc. V Leedsu se Alison Fergusonová vrací domů z druhého velkého nákupu. Tentokrát jsou v nabídce potraviny a zda. Chytrá cena. Pořídila jsem z řady chytrá cena, co se z mého nákupního seznamu jen dalo. Podařilo se mi sehnat zeleninu, ale mraženou, což je lepší než v konzervě. A zda je se 356 obchody po celém Spojeném království druhým největším řetězcem supermarketů v Británii. Za 12 týdnů před koncem prosince 2008 dosáhl prodej potravin v řetězci Asda téměř 4 miliard liber a jeho podíl na trhu vzrostl na 7,2%. Asda vykázala v roce 2007 zisk před zdaněním ve výši 644 milionů liber. Supermarkety se nás snaží přesvědčit, že cesta z krize vede přes levné a zlevněné řady výrobků, ale je nakupování v supermarketech jedinou možností? Pamatujete na přátele Fergusonových na Johnsonovi? Abychom zjistili, jak moc velké maloobchodní řetězce ovlivňují naše návyky při nakupování, požádali jsme Johnsonovi, aby žili ze stejného rozpočtu na potraviny ve výši 95 liber na týden, ale aby se drželi dál od supermarketů a aby volili alternativní místa nákupů. Uvidíme, jestli se jim podaří vyjít s rozpočtem. Co máš ke svačině, Harry? Máme těstoviny, tuňáka, cibulku a zeleninu. Chutná ti to? Je to skvělý. Dosud nakupovala Jane v supermarketech velkých řetězců. Potraviny, toaletní potřeby, čistící prostředky, zkrátka všechno chodím kupovat do supermarketu. Je to hrozně jednoduché, protože tam člověk snadno zaparkuje. Dneska Jane poruší své zvyky a pokusí se nakupovat v místních nezávislých obchodech na hlavní třídě. Jak se máte? Dobrý den, vzala bych si asi tak 4 kuřecí filety a 4 kotlety, prosím. Ano, jistě. A ještě něco, prosím?
Koupila jsem 4 kuřecí filety, 4 kotlety a hovězí nožičku. A to všechno za 15 liber. Rozdíl je na první pohled jasný. Musím připustit, že z hlediska kvality a ceny je to tu mnohem lepší, především ty kuřecí prsíčka. V supermarketu obyčejně zaplatím 5 nebo 6 liber za 4 a to nejsou tak velká a pěkná jako ta, která jsem právě teď koupila tady. Z nákupu v řeznictví připravila Jane 4 jídla. Dneska má rodina k večeři smažené kuře a zdá se, že někomu to chutná. Ahoj, právě jsem si dal svačinku a bylo to skvělý. Děkuju, mami, a jen tak dál s šetřením. V druhé části vám dáme další informace o levných potravinách, triky na zvětšení objemu ingrediencí. Je úplně vidět, jak se to nafukuje. A co je v levném mletém? Jak vidíte, používám misku na šťávu. S prohlubující se recesí začínají lidé pociťovat její finanční dopady. Britské supermarkety propagují svoje levné řady potravin, aby vyhověly svým spotřebitelům. V Sainsbury's najdete balené ovoce a zeleninu jen za 40 pencí. 39% zákazníků nyní během svých týdenních nákupů kupuje levné značky potravin. Když tedy víc a víc lidí kupuje potraviny levných značek, chtěl bych vědět, co obsahují a jak chutnají. A hlavně je možné je vylepšit, a pokud ano, tak za jakou cenu? Na tyto otázky se pokusím najít odpověď. Požádali jsme 2 rodiny, aby se zúčastnili našeho experimentu. Johnsonovi se snaží kupovat potraviny u místních obchodníků místo v supermarketu. Chutnalo ti to? Ne, bylo to fantastický. A Fergusonovi jedí potraviny z levných řad supermarketů. Paráda, já nejsem příznivcem konzervované zeleniny, mám radši čerstvou, ale asi budeme muset vyzkoušet všechno z těch výhodných značek, že jo? Dneska budou domácí hamburgery z laciného mletého. Jak vidíte, už používám druhou misku na šťávu. Já ani nevěděla, že ji máme. Nevěděla jsem, kde je, protože ji nikdy nepoužíváme. Tohle mleté hovězí je rozhodně... Z toho masa teče tuk? To vytéká tuk, už budou hotové. Tohle z toho vyteklo předtím. Náš pořad zkoumá obsah levných potravin ze supermarketu. Testujeme hlavní přísady potravin ze supermarketu a porovnáváme laciné řady produktů s dražšími ekvivalenty. Zkoumáme také informace na obalech, které má spotřebitel k dispozici, když výrobky kupuje. V našem druhém testu zkoumáme obsah proteinů v polotovarech hamburgerů, porovnáváme nejlevnější a nejdražší, jaké v daném supermarketu najdeme. Ve většině případů levnější produkty obsahují méně proteinu než dražší hamburgery. Hamburger Asda obsahoval 23,2 gramu proteinu na 100 gramů, levnější hamburger jen 20. Dražší burger ze Sainsbury's obsahoval 22,9 gramu proteinu, levnější výrobek obsahoval 19,4 gramu. Výběrový burger Icelands měl 25,7 gramu proteinu, levnější burger jen 18,2. Výběrový hamburger z Teska obsahoval 18,9 gramu proteinu a jejich levný hamburger 14,3. Mražený výběrový čtvrtlibrový hamburger z Morrisons měl 18,8 gramů proteinu, levnější jen 14,7. Ale Aldi trend obrátilo. Jejich levnější burger obsahoval 18,7 gramů proteinu, dražší výrobek jen 17,4. Lidl nenabízí levný hovězí hamburger. Obsah proteinů v hamburgeru je v zásadě odrazem obsahu masa. Čili čím vyšší je obsah masa, tím vyšší je obsah proteinů a obráceně. Je to proto, že v levnějších hamburgerech tvoří větší část strouhanka nebo škrob nebo jiná přísada, která obsahuje méně proteinů nebo neobsahuje vůbec žádné proteiny. Náš štáb se zeptal všech 7 supermarketů, zda jsou rozdíly v obsahu proteinů způsobeny různým obsahem masa. Řetězce Asda a Iceland nám to potvrdili. Žádná další společnost to nepotvrdila, ale sdělili nám, že na obalech je uveden obsah proteinů. Jak ti chutná večeře? Moc díky za optání. V polovině experimentu rodiny Fergusonových se ukazuje, že některé levné značky si vedou dobře. Dnes máme fotbalovou snídani, Finlay, slaninu, fazole a toast a všechno to jsou levné značky. Tak co? Jak ti to chutná? Jako vždycky, tati. Ale jiné značky představují problém. A co říkáš ty rajčatový a zeleninový polívce? No, tak je taková vodnatá. Tyhle jsme ještě nikdy neměli. A není toho tolik jako v těch, co máme normálně. Že ne, co myslíš ty, tati? Johne, proč máš dětskou lžičku, co? Proč? No jo,
Levné stravování. Mummy, what you making? Vedle v ulici čelí Johnsonovi jinému problému. Snížili svůj týdenní rozpočet na potraviny na 95 liber, na stejnou částku jako Fergusonovi, ale Jane Johnsonovou jsme požádali, aby pokud to jen půjde, nakupovala mimo supermarkety u místních obchodníků, abychom viděli, kolik je to bude stát. Tak, Richarde, Jane, jsme v polovině experimentu. Jaký z toho máte dojem? Tenhle týden bylo nakupování s tím rozpočtem dost obtížné. Držela jsem se rozpočtu, ale nebylo to jednoduché. A co zbytky a odpad, je toho hodně? Na konci týdne jsem otevřela lednici a byl tam jen 1/4 litr mléka, doslova nic jiného. Bylo to jakoby, víte, naše lednice takhle vypadá jen když jedeme na dovolenou. Jane nyní objevuje obchody, kde nikdy předtím nenakupovala. Dneska má namířeno do místního zelinářství. Ty maliny a černý rybíz vypadají pěkně, že jo? A tohle... Jane dosáhla největších úspor nakupováním zeleniny od místních. Šla jsem do místního zelinářství a tu zeleninu tu mám celý týden. Pořád vypadá jako v den, kdy jsem ji koupila. Náš štáb prozkoumal i zeleninu. Britové milují rajčata a ročně za ně utratí 150 milionů liber, většinou v supermarketech. Otestovali jsme, kolik antioxidantu Lycopene obsahuje značka rajčat, kterou prodávají supermarkety. Lycopene je velmi účinný antioxidant. Antioxidanty jsou prospěšné, že ano? Ano, existuje spousta důkazů, že Lycopene je velmi prospěšný v boji proti rakovině prostaty u mužů, což je dobré vědět. To ano. A u antioxidantů se obecně má za to, že jsou zdraví prospěšné, rozhodně účinné proti rakovině. Pokud to bylo možné, vždy jsme zkoumali nejdražší a nejlevnější rajčata v každém ze 7 supermarketů. V každém případě měla dražší rajčata podstatně více Lycopenu než levnější ekvivalent. Keříková rajčata Aldi obsahovala 5,1 mg Lycopenu na 100 gramů, levnější jen 3,4. Výběrová rajčata Asda měla 6,5 mg Lycopenu, levnější 3,6. Výběrová rajčata Iceland obsahovala 5,5 mg, levnější rajčata 3,3 mg. Keříková rajčata Morrisons vykázala obsah 5,1 mg Lycopenu, salátová rajčata jen 4,1. Výběrová rajčata ze Sainsbury's obsahovala 5,2 mg antioxidantu, levnější produkt jen 3,6. Keříková rajčata z Teska měla 5,5 mg a levnější značka 3,4. Lidl nabízí pouze jeden druh rajčat a v něm jsme zjistili 3,8 mg Lycopenu. Je očividné, že v obsahu Lycopenu existují podstatné rozdíly. Otázka je proč. Já samozřejmě neznám podrobnosti o tom, jak byla ta rajčata vypěstována, ale řekl bych, že pravděpodobně dozrálejší rajčata budou mít větší obsah Lycopenu, tedy ta, jejíž zrání nebylo tolik urychlováno, která měla víc času vytvořit přirozené složky. Všech 7 supermarketů zdůraznilo, že neexistuje žádná doporučená denní dávka Lycopenu. Žádná společnost neprodává rajčata, jejich zrání by bylo urychlováno. 93% našich potravin pochází ze supermarketů. Nehledě na ekonomickou recesi byla čísla o prodeji během 12 týdnů před Vánocemi v hlavních supermarketech velmi dobrá. Odbyt Sainsbury's vzrostl o 5% v porovnání se stejným obdobím v loni. Společnosti Asda a Morrisons vykázaly růst o 7 až 10%. Tesco vykázalo nárůst o 4%. Diskontní řetězce měly také dobré výsledky. Odbyt Aldi vzrostl o 22% jen v prosinci. I když se údaje o odbytu u jednotlivých supermarketů liší, průzkum pro náš pořad ukázal, že jejich marže zůstaly v posledních 5 letech víceméně stejné, na úrovni 5%. Důvod, proč jsou supermarkety schopné udržet dobré marže i během recese, je ten, že mají strategii nabídky vlastních značek produktů. A vlastní značky produktů dávají spotřebitelům, kteří koukají na cenu s tím, že sníží kvalitu, chcete-li. Produkty vlastních značek jsou pro supermarkety levnější, čili představují menší náklady. Platí méně i svým dodavatelům, takže jsou schopné udržet si své marže ve výši kolem 5%. Díky tomu jejich zisky zůstávají stejné, i když dojde k recesi. A to všechny supermarkety moc dobře vědí.
Jsme v 3. týdnu a dneska Fergusonovi nakupují potraviny v Morrisons. Rodina bude kupovat levné potraviny ze supermarketů 4 týdny. Řetězec se sídlem v Bradfordu je 4. největším řetězcem supermarketů a loni oznámil rekordní 66% nárůst zisku před zdaněním. Celkový zisk 583 miliony liber. Jejich výhodná řada produktů je populární a přispívá ke 4% růstu odbytu. Fergusonovi si dnešní večeři připravili z potravin značky výhodných produktů supermarketu Morrisons. Připraveni? Podívejte, co jsem dnes večer uvařil. Na první pokus. Říkejte mi šéf kuchaři, ano? Nádhera. To je vtip. Šašku, to jsou kuřecí lazaně. Chutné a výborné. Podle mě jsou skvělí. Mně chutnají. Moc. Dominik lazaně uvařil z čerstvých kuřecích prsíček, ale v rámci výhodných potravin jsou v supermarketech k dostání i mražená kuřecí prsíčka. Drůbežářství je obrovský průmysl. Loni bylo odchováno 860 milionů kuřat pro výrobu potravin. 40% z nich bylo určeno pro domácí spotřebu. Náš tým se zaměřil na kuřecí prsíčka prodávaná v celé řadě supermarketů. Velké množství chlazených a mražených kuřecích prsíček obsahovalo 100% masa, ale u některých produktů tomu tak nebylo. Filety z kuřecích prsíček za rozumnou cenu azda obsahovaly 82% kuřecího masa. Zbytek uvedených ingrediencí tvořila voda a sůl. Vykostěné kuřecí filety bez kůže kvality A společnosti Iceland obsahovaly 85% masa. Zbytek voda, sůl, stabilizátory a polyfosfáty. Na obalu filetů z kuřecích prsíček bez kůže firmy Morrisons se uvádí 88% masa. Zbytek tvoří voda, sůl a stabilizátory. Prsíčka firmy Tesco obsahují 84% masa. Zbytek je voda, sůl a dextróza. Voda v kuřeti? Co to má znamenat? Udivuje mě způsob, jakým se výrobcům v potravinářském průmyslu daří docilovat vyšších zisků zvětšováním objemu některých ingrediencí. Ale pokud se chci dozvědět víc, budu potřebovat pomoc profesionála. No, naštěstí mám kamaráda, který je dost úspěšným šéfkuchařem. Ahoj, Hestne. Ahoj, jak se máš? Hestne, tohle jsem ti přinesl. Tohle už jsem někde viděl. Tak co nám dneska připravíš? Jako první oddělím prsíčka. A jednu část prsíček si necháme jako kontrolní vzorek, nic s ním nebudeme dělat. A do druhé části vstříkneme co největší množství vody, jaké dokážeme. Tahle část prsíček váží 167,5 gramu. Fajn, já budu tvoje krásná asistentka. Další krok je vstříknout vodu do masa a na to budu potřebovat tohle. Budu do masa vstřikovat tento roztok, což je voda, v níž jsme rozpustili sůl. Tak. A pak tu máme polyfosfát. Ten se přidává, protože v mase zadržuje veškerou vlhkost. Pokud ho nepřidáš do roztoku, veškerá voda a tuk, který je v mase obsažen, prostě během vaření vyteče. Vyteče během vaření? Ano, a nakonec tohle je tekutá glukóza. Glukózu přidáváme do směsi, protože během vaření bude reagovat s dalšími cukry a proteiny v kuřecím mase a díky tomu maso získá výraznější chuť kuřecího. Jelikož voda v mase není škodlivá, neexistují žádná omezení, kolik jí může výrobce do masa vpravit, aby zvýšil jeho objem. Jeden známý velkoobchod prodávající kuřecí prsíčka napumpoval do masa 40% vody. Našli jsme skutečně levná kuřecí prsíčka se 40% vody. Některé značky supermarketů obsahují 15%. Kolik myslíš, že se nám podaří do masa vpravit? 40? Je to víc než jedna stříkačka, já nevím. Existuje jeden způsob, jak to zjistit. Vidíš, jak se to maso nafukuje, když vytahuju jehlu? Vidíš to? To jo, úplně to vidím, jak se zvětšuje. Skutečně vidím, jak se nafukuje. Vůbec bys neřekl, že je to z jednoho kuřete, viď? To tedy ne. Člověk by si myslel, že za svoje peníze dostane mnohem víc, když koupí tahle obrovská prsíčka, kdyby nevěděl, že je někdo nafouknul vodou. Tak teď je zvážíme. A jak vidíš, podařilo se nám vytáhnout to na 200 gramů. Asi 20% nárůst. Během 5 minut s takovouhle stříkačkou. Vrhneme se na podnikání. Vydělali bychom spoustu peněz. Je pondělí, čas na svačinu. Maso zapečené v těstě z levných párků, které Dominik koupil. Ty párky jsou zabalené v prorostlé slanině. Nejdřív jsem propekla ty párky na grilu, abych z nich dostala tuk. Vypadají dobře, takže si teď sedneme a dáme se do nich. Tak jak zní verdikt?
Párky v těstíčku jsou výborný a podle mě je večeře skvělá. Je to velice chutné, prosím. Britové si vždycky rádi dají 1 nebo 2 párečky. 5 milionů z nás je jí každý den a tenhle obchod má cenu 500 milionů liber. Párky jsou měřítkem výhodných řad potravin. Loni v létě prodávala společnost Asda vlastní značku vepřových párečků Chytrá cena za 16 pencí za balíček, což znamená 2 pence za párek. Tak co vlastně je v levných párcích? Náš štáb otestoval levnější a dražší párky ze supermarketu z hlediska obsahu proteinů. Ve všech případech bylo v levnějších výrobcích zjištěno méně proteinů na 100 gramů v porovnání s dražším ekvivalentem. Výběrové párky firmy Sainsbury's obsahovaly 15,3 gramy proteinů na 100 gramů, výhodný produkt jen 8,3 gramy. Dražší párek firmy Morrisons obsahoval 14,3 gramy proteinů, levnější řada jen 9. Výběrové párky Iceland obsahovaly 12 gramů, výhodné párky 11,6. U firmy Lidl hodnota činila 15,3 gramů proteinů u dražších párků, 12,9 gramů u levnějších. Tesco nabízí 15,8 gramů v nejlepší řadě, 11,2 ve výhodných párcích. Našemu štábu se nepodařilo srovnat párky firem Aldi a Asda. Všech 7 supermarketů zdůraznilo, že výzkum agentury pro potravinářské standardy dokládá, že většina dospělých ve Spojeném království překračuje denní doporučený příjem všech živin, včetně proteinů, a že výrobky na obalu informují spotřebitele o obsahu masa v prodávaných párcích. Požádali jsme Davida Harrisona, aby prozkoumal obsah levných párků prodávaných v supermarketech. Tak nám něco povězte o těch levných párcích, kolik je v nich masa? Něco kolem 40%. 40% masa. Je v nich i nějaká pojivová tkáň? Jistě většina těch výrobků obsahuje pojivovou tkáň ve formě vepřového tuku a kůže, některé obsahují i kuřecí kůži. Vepřové stejně jako hovězí maso má pojivovou tkáň a levnější kousky masa jí budou obsahovat víc. Je to povolené, pokud je přirozenou součástí použité porce masa. U párků by se mohlo jednat o vepřovou kůži, tuk a šlachy. Zbytek párku tvoří pšeničná mouka, strouhanka, koření a přidaná voda. Dokázal by David na základě provedené analýzy vylepšit párky stejně, jako to udělal v případě masových koláčů? Co si udělal pro vylepšení našich párků? V případě párků to bylo velmi snadné, odstranili jsme pojivovou tkáň a přidali více masa. To je vše. Dobrý nápad. A kolik v nich je teď masa? U levných párků to bylo 40%. Teď 54. Proč nevyrobit párky s 80 nebo 90% masa? To by jistě šlo, můžete vyrobit párek, který bude jen z vepřového plus střívko, ale byl by to velmi drahý výrobek a my jsme měli na mysli mírné zlepšení. To musíte mít jaksi na paměti. A kolik by tedy stála výroba párků podle receptu našeho pořadu, jak jej David vylepšil? Cena vzrostla asi o 70 pence na párek. Takže jsme se dostali z 5 pencí na zhruba 5,7 pence za párek? Ano. Vyrábíme 2 druhy párků, běžný levný párek se 40% masa a vylepšené párky dle našeho receptu s 54% masa. David mi řekl, že naše párky by měly stejnou skladovatelnost jako ostatní levné párky v supermarketu. Znovu jsem se vydal do Deptfordu, kde na veřejnosti vyzkouším běžné párky ze supermarketu a moje nové párky vyšší kvality. Máme tu 2 typy párků, jeden obsahuje 40% masa, je to běžný levný párek ze supermarketu. Jen si poslušte, madam. A ten druhý obsahuje 54% masa s minimálním zvýšením ceny. Ochutnejte je a zkuste uhádnout, ve kterém je víc masa. Pekli jste je dneska? Upekli jsme je před vteřinou přímo tamhle. Tenhle je fakt dobrý. Chutná vám to? V tomhle je víc masa. V tomhle rozhodně. A chutná vám víc? Určitě víc. A měly by podle vás supermarkety obětovat malou část zisku a prodávat ty kvalitnější za stejnou cenu jako ty levnější? Proč ne? Vždyť vydělávají takový peníze, je jasný, že si to můžou dovolit. To dá rozum. Měly by supermarkety obětovat část zisku a prodávat tyhle párky za stejnou cenu jako tyhle? No, to by měli. Ale je to utopie, že jo? Oni to neudělají.
Fajn, náš test párků nebyl tak jednoznačný jako test koláčů. Řekl bych, že tak 65% lidí, kteří je ochutnali, poznali, které obsahují víc masa. Někteří z těch, kteří to nepoznali, nám řekli, že jsou zvyklí na párky s větším obsahem tuku, protože si to spojují s levným párkem. Ale téměř všichni nám řekli, že by supermarkety měly být ochotny prodávat kvalitnější párky za stejnou cenu jako ty méně kvalitní a obětovat část zisku. Podle mě to tedy byl další užitečně strávený den na trhu v Deptfordu. Ale nejsem si úplně jistý, jestli bych ještě někdy chtěl zkoumat nějaké párky. Dá si někdo páreček? Dáte si párek? Ve třetí části jablkový koláč, ale kolik je v něm skutečně jablek? Jenom 10% jablek? Ano, je to překvapivě málo. A kolik bude v koláčku podle našeho receptu? Tenhle je lepší? Dospěli jsme do 3. týdne našeho testu levných potravin. Díky finanční krizi by Fergusonovi i Johnsonovi z Leedsu rádi snížili své rozpočty na potraviny na 95 liber na týden. Jak se jim to daří? Fergusonovi žijí měsíc z levných výrobků ze supermarketů. My s tím pořád bojujeme, jezdíme z jednoho supermarketu do druhého a snažíme se sehnat to, co chceme. Já nemůžu sehnat to, co bych chtěla. Ne. A našli jste něco, co byste z levných řad kupovali nadále? Já nevidím problém s nákupem zeleniny, není na nic špatného. Jen mají omezený výběr, mají jen základní zeleninu, ale pořád bych ji kupovala. Jejich přátelé Johnsonovi hledají alternativní možnost nákupu potravin. No, já šla tenhle týden k místnímu řezníkovi a má skutečně dobré ceny. Dělá takové výhodné balíčky pro rodiny. Maso na týden. Řekla bych, že příští týden rozpočet nevyčerpám. Jane Johnsonová měla nejdřív problém s nakupováním mimo supermarkety, ale nakonec v Leedsu objevila místní trhy. Vezmu si jich 6, ano? Jiné nemáte? Já nikdy potraviny na trhu nenakupovala, nikdy. A jakou zeleninu chcete k nedělní večeři? Jane nyní zjišťuje, že díky nákupům v menších obchodech dokáže dosáhnout úspor. Jelikož je tady tolik zelinářů a tolik řezníků pohromadě, je tu velká konkurence, musí spolu navzájem soutěžit. Jediná nevýhoda je, že to člověk musí všechno odnést k autu, protože musíme parkovat kus odsud. Celková cena dnešního nákupu na trhu v Leedsu dosáhla 48 liber a 24 pencí. Jane nakoupila většinu toho, co bude na týden potřebovat a nevyčerpala ani polovinu rozpočtu. Alison Fergusonová ušetřila ještě víc peněz. Její průměrná týdenní útrata za levné potraviny ze supermarketů činila kolem 50 liber. Tenhle týden nakupovala v Sainsbury's. Tenhle řetězec je třetí největší po společnostech Tesco a Asda s hlášeným loňským ziskem před zdaněním téměř 240 milionů liber. Před Vánoci jejich zisk stoupl o 4,5% oproti loňsku, přičemž jejich vlastní značka levných potravin si vedla obzvlášť dobře. Odbyt v tomto sektoru stoupl o 40%, jak zákazníci ustupují od výběrových značek. Takže je pondělí ráno a já byla právě na velkém týdenním nákupu. Tentokrát jsem byla v Sainsbury's. Fergusonovi měli nějaké potíže se scháněním určitých produktů. Dneska Alison sehnala to, co chtěla. Podařilo se mi sehnat nějaké směsi bylinek v levné řadě Sainsbury's. Nikde jinde jsem je nesehnala. Mají tam taky nabídku čerstvých ryb. Ty ryby, to by mě zajímalo. Jaká je ta ryba? Je dobrá. Je dobrá? No ano. Dobrá. Dneska budou mít levnou pizzu. Mami, jaká je? Docela to ujde. Není na tom moc sýra, ale k sobotnímu obědu to není špatný. Náš štáb analyzuje potraviny ze supermarketů, abychom zjistili, co obsahují. Náš další test se zaměří na sýr. Každý rok spotřebujeme 430 000 tun, z čehož 63% nakupujeme v supermarketech. Plátkový sýr je čím dál populárnější. Je připravený do sendvičů pro ty z nás, kteří jsme líní sami si sýr nakrájet. V 5 z našich 7 vybraných supermarketů jsme našli levný plátkový sýr a u něj jsme otestovali obsah vápníku na 100 gramů. Ty s nejnižším obsahem vápníku pocházely z diskontních řetězců Aldi a Lidl.
Mnohem vyšší obsah vápníku byl zjištěn u plátkového sýra koupeného v supermarketech Asda, Morrisons a Tesco. Naměřili jsme dvojnásobný obsah vápníku než u produktu značky Lidl. Pokud jste matka, která z plátkového sýru připravuje dětem svačinku, je důležité si pamatovat, že neobsahují stejné množství vápníku jako porce běžného sýru. To je důležité mít na zřeteli. Společnost Aldi nám sdělila, že dbá na dodržování norem agentury pro potravinářské standardy a právě testuje produkt s přidávaným vápníkem. Společnost Lidl nás informovala, že reviduje svůj recept na plátkový sýr. Už víme, že zvýšení obsahu masa v masových koláčcích z 18 na 25% a u párků ze 40 na 54% lze dosáhnout při nákladech pod 1 penci a i u veřejnosti jsme slavili úspěch. Tenhle je masitější. Co tedy dál? Je čas na zákusek. Jablečný koláč je synonymem domácí kuchyně, ale co obsahují nejlevnější jablečné koláče prodávané v supermarketech? A podaří se nám je vylepšit při minimálním zvýšení ceny? Uvidíme. Potravinářský technolog David Harrison analyzoval jablečné koláče ze supermarketu. Davide, co jsi zjistil s ohledem na obsah jablek v náplních těchto koláčů? Zaznamenali jsme rozpětí výsledků, ale průměrná hodnota dosahuje zhruba 14%. Zjistili jste, že by některý obsahoval méně? Jo, u více než jednoho vzorku jsme naměřili hodnoty dokonce až 10%. 10% v jablečném koláči? Ano, To si ani nezaslouží ten název. jakoby jablečný. Jakoby jablečný koláč. A co ty, které měly víc než 14%? Ano, to byla jakási střední hodnota v celé škále vzorků a nejvyšší hodnota byla 20%. A co ten zbytek? No, velkou část koláčku tvoří samozřejmě těsto, ale i v náplni jsme zjistili cukrový sirup, želatinovací činidla a menší množství konzervantů. Davidova analýza zjistila u koláčů ze supermarketu průměrně 14% jablek a jeho závěrečný úkol spočívá v přípravě vylepšeného koláče s vyšším obsahem jablek. Říkejme mu jablečný koláč à la J. Rayner, snad mě náklady nedoženou k slzám. Ty lepší koláče měly o 20% více náplně v každém koláči a náplň obsahovala o 15% více jablek. Nejdůležitější otázka zní, nakolik nás přijde vylepšení našeho 14% koláče na 20%. Bude to stát něco málo přes 70 pence na koláč nebo zhruba 4,5 pence za běžné balení po 6. Ani ta vylepšená verze není nejlepší jablečný koláč na světě, ale podle nás, pozor, je to zásadní zlepšení. Já tu mám 2 typy jablečných koláčů. Jeden je levný koláč ze supermarketu, obsahující asi 14% jablek. A pak tu máme koláč, který jsme s minimálními náklady vylepšili a který obsahuje trochu víc jablek. Který vám víc chutná? Já vám neřeknu, který je který. Díky. Moc těsta. Který podle vás obsahuje víc jablek? Tenhle. Máte naprostou pravdu, v tomhle je víc jablek. Tohle jsou ty levné. Máte pravdu. Rozdíl mezi 14 a 20% není velký, je to 6%. Takže podle vás je tenhle lepší? Tenhle obsahuje víc jablek. Jenže to jsou tyhle. Opravdu? Ano, fakt. Kdybyste šel do supermarketu a chtěl si koupit jablečný koláč, byl byste ochoten zaplatit trochu víc za koláč, ve kterém je víc jablek? Ano, chci přeci jablka, ne těsto. Myslíte si, že mají supermarkety povinnost zlepšit tyhle nejlevnější potraviny a obětovat tak část svého zisku? Jo, v zájmu zdraví národa. Skoro každý poznal, ve kterém je víc jablek. Vedle masových koláčů a párků je to další levná potravina s větším obsahem hlavních ingrediencí, ale pořád s nízkými výrobními náklady. Dokázali jsme, že lze vylepšit levný výrobek s minimálními náklady a že většina lidí si myslí, že supermarkety by v recesi měly být ochotné něco obětovat. Ale dojde k tomu? Jsem na cestě na schůzku s mluvčím organizace, která zastupuje většinu supermarketů, abych zjistil, jestli jsou ochotní o tom uvažovat. My jsme se zaměřili na ty úplně nejlevnější výrobky, na takzvané výhodné řady. Všichni víme, proč jsou v regálech. Zjistili jsme, že koláč s hovězím obsahuje 18% hovězího, vepřový párek jen 40%. A podle mě je pro většinu lidí velmi překvapující, jak nízký je obsah hlavních ingrediencí v těchto výrobcích.
Podle mě jsou to kvalitní výrobky, výrobky s dobrou hodnotou za danou cenu a zákazníci, když jdou do obchodu, to dobře vědí. V případě supermarketu nesmíte zapomínat na další věc a to, že jako první začali označovat svoje výrobky. Jasně nás všechny informují, takže si můžeme jednoduše vybrat z různých výrobků a cen, které zaplatíme. My jsme přesvědčeni, že jsme skutečně prokázali, že je možné zlepšit kvalitu výrobků pouze s minimálním zvýšením ceny. Mě by zajímalo, proč se to neděje. Všechny supermarkety vědí, že když svým zákazníkům nenabídnou správný produkt za správnou cenu, zákazníci půjdou jinam, proto je v jejich vlastním zájmu poskytovat co nejvyšší kvalitu a proto také provádíme stejné průzkumy, jaký jste provedli vy, a pak podle toho dáváme výrobky na trh. Je to opravdu v našem vlastním zájmu. Mě ale napadlo, jestli by supermarkety nemohly zlepšit kvalitu některých výhodných produktů, těch nejlevnějších výrobků v regálech a zcela upřímně snížit svůj zisk, aby pomohli těm s nejnižšími příjmy. Konec konců mají takovou kontrolu nad maloobchodním trhem s potravinami, že by to podle mě bylo možné považovat za jejich společenskou odpovědnost. Supermarkety mají na prodávaném zboží jen velmi malou marži, už tak vracejí určitou hodnotu zpět zákazníkům. Veškerá práce, kterou v poslední době odvedli, když se vypořádávali s velmi vysokými cenami komodit, byla v nejlepším zájmu spotřebitelů. Na výrobcích mají jen malý zisk a skutečný prospěch z toho mají právě zákazníci nejen z větší nabídky a dostupnosti výhodných produktů, o které jste se zajímali, ale i z jejich ceny. Uběhl měsíc a já se vrátil do Leedsu, abych zjistil, jak se oběma rodinám dařilo v experimentu, který jsme zorganizovali. Co se dozvěděli o realitě života z levných potravin? Nejdřív navštívím Fergusonovi, kteří vařili a jedli vlastně tak, jak byli vždycky zvyklí. Jediný rozdíl za poslední 4 týdny byl v tom, že nakupovali výhodné výrobky v supermarketech. Obyčejně měsíčně za jídlo utratí zhruba 500 liber, ale když žili z výhodných výrobků, činil jejich účet za potraviny 200 liber, tedy úspora 300. Alison, dospěli jsme na konec měsíčního experimentu. Našli jste nějaké výrobky, které budete dál kupovat? Zelenina, kterou jsme sehnali, byla dobrá, jen měli omezenou nabídku, takže brambory a cibuli tam budu kupovat dál. Snažit se z toho nakrmit celou rodinu bude těžké. A teď zásadní otázka. Drželi jste se celý měsíc, vydrželi jste ten experiment. Co uděláte na oslavu konce našeho experimentu? Já myslím, že bychom si zítra mohli dát Čínu, co říkáš? Zítra bude čínská hostina. Myslím, že si ji naprosto zasloužíte. Výborně. A za rohem v domě Johnsonových je právě čas poslední večeře. Tahle rodina se během posledního měsíce snažila najít alternativní způsoby nákupu potravin v malých obchodech. Před experimentem i oni utráceli 500 liber měsíčně za jídlo, ale za poslední měsíc utratili jen 343 liber, takže ušetřili 150. Takže co si z tohohle experimentu odnesete pro vaše další nakupování? Myslím, že nás to naučilo, že jsme nakupovali příliš mnoho. Nemohli jsme fyzicky sníst to, co jsme nakupovali na týden, a proto jsme měli tolik zbytků. Dopřávali jsme si, že jo? Ale člověk si musí taky dát práci a rozhlédnout se po obchodech a nesmí předpokládat, že v jednom obchodě dostane nejlepší ceny. Takže jste si jistí, že jste na to přišli, ale bylo to náročné. Jo, bylo to těžké, jak už jsem říkala, ale během týdne dokážu nakoupit mnohem snáz a prostě si vybrat. Díky tomu se dokážu udržet v rámci velmi rozumného rozpočtu. Ale bez nejmenší pochyby nebudu utrácet 150 liber týdně v supermarketech, jak jsem to dělala. A doporučíte to svým přátelům? Samozřejmě. Není pochyb o tom, že levné potraviny ze supermarketu jsou opravdu velmi levné, ale my jsme prokázali, že je možné je vylepšit a pořád mohou být levné. Otázka zní, kdo má odpovědnost za to, aby k tomu došlo. Je to skutečně jen na supermarketech? Řekněme si to jasně, mluvíme o zákaznících se skutečně nízkým příjmem, o lidech s velmi omezeným rozpočtem. A když jste v téhle situaci, nenakupujete levné potraviny z estetických důvodů, děláte to z nutnosti. Supermarkety musí samozřejmě vykazovat zisk, mají závazky vůči svým akcionářům a podle mě s podílem na trhu vyvstává i jistá společenská odpovědnost. Konec konců se tady bavíme o zdraví národa. Možná by stálo za to se nad tím zamyslet. České znění připravili Petr Gelnar, Adéla Kubačáková, Libor Terš, Ondřej Mach, Ota Jelínek, Tomáš Potůček a Marie Míková. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2010.